Zdravím všechny piráty a pirátky a vítám vás u dalšího videa. Dneska bude trošku kratší, protože se týká ve filmech moc neprobíraného tématu, a to teleportace. Kdo všechno se dokázal teleportovat? A patřil mezi tyto lidi i Jack Sparrow? To všechno a ještě mnohem víc se dozvíte v dnešním videu. Teleportace je nadpřirozená schopnost přemístit se z jednoho místa na druhé. Přesný postup využití této magie neznáme, ale byla využívána mocnými vůdů praktikanty a nadpřirozenými jedinci ze všech 7 oceánů. Tuto moc také svému držiteli poskytoval Cortezův meč, čehož využil Leftfoot Louis, který s jeho pomocí nechal zmizet všechny poctivé obyvatele Isla Fortuna. Když byl ale poražen a chycen mladým Jackem Sparrowem, tak ho za pomoci jeho meče Arabella Smithová teleportovala na loď La Fleur de la Mort, její matky, aniž by měla tušení, jak to dokázala. Když duch Hernána Cortéze Jacka naučil ovládat meč, tak se s ním Jack teleportoval na loď Grand Barnacle, což byla loď Barnacle zvětšená právě za pomoci tohoto meče. Nějaký čas potom, co Jack hledal amulet slunce a hvězd, použil pirát Silverback svou krystalovou umělou nohu k tomu, aby teleportoval Jacka s jeho přáteli na loď La Fleur de la Mort. Vy můžete zase teleportovat váš prst nebo myš na tlačítko odebírat. Když mu ale nevyšel jeho pokus s Leftfoot Louisem svrhnout kapitánku Smithovou, tak za pomoci své nohy Jacka s ostatními teleportoval do člunu, aby mohli uniknout. Když skončilo hledání amuletu slunce a hvězd, tak se objevil bludný Holanďan před lodí Barnacle, na kterou se kapitán David Jones teleportoval. Dožadoval se hodinek, které Jack s Fitzwilliamem použil na cestování časem. Tuto stejnou schopnost využil pak o pár let později, když se teleportoval na loď Troubadour Edwarda Teaga, aby identifikoval zrádce, kterým byl Boris Palachnik, pirátský vůdce Kaspického moře, který vedl spouru proti ostatním pirátům. Pokud byste chtěli video o Borisovi Palachníkovi, tak napište do komentáře Boris. Nazdar, Jackie. O více než 5 let později se teleportovala Tia Dalma na Černou perlu, která byla právě 1000 kilometrů od její chatrče na Kubě. Když pak Jolly Roger zabil Amador Siho, tak získal mocnou vůdu sílu, která mu mimo jiné umožnila teleportovat sebe, svou armádu mrtvých a jeho loď Harkamey. Ve filmech se pak teleportoval Štruple Bill, aby předal Jackovi černou skvrnu. Poté se zase teleportoval David Jones se svou posádkou na palubu Perly, kdy za ním Jack poslal Villa vyrovnat jeho dluh. Poslední zmínku o teleportaci vidíme, když se David Jones teleportoval za Tiou Dalmou do cely na Černé perle. Moje srdce bude vždycky jenom tvoje. Pokud se vám dnešní kratší video líbilo, budu rád za like a budu se těšit v neděli u speciálního videa. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.